Mít svůj vlastní sen je přáním všech lesních zvířátek. Ale kdo sen připraví? No přece lesní skřítkové. A víte, jak si říkají? Říkají si hajadla. A to jsme my. Ahoj, nazdar. Malinová zavařenina je nejlepší. A jadla máte nazbíráno? Můžeme už jít domů? Za chvíli. Za chvíli. Zima tu bude co nevidět a letos bude hodně tuhá. Můj les, Barnabášův. Jak to, že trhají moje maliny? Barnabášku zlatej, mám pro tebe krásnou šálu. Ta tě zahřeje. A moc ti sluší. Myško Eliško, při vaší hudbě je vždycky tak lehko a veselo. La la la. La la la. To ti vidro nedaruju. Holčičko moje zlatá, nastydneš. Hudba tě nezahřeje. Ne, ne, děkuju, dělám to ráda. Jadla, kde jste? Neschovávejte se, vidím vás. Pozor na kořeny. Pozor. Pozor, kořen. Oh, oh. Hej, co jsem říkal? Pozor. Hej, slyšíte? Jste tam? Co když jsou uvnitř? No, tak ne. Se jen mohli schovat, nebo že by nebyli doma. To jsou k nám hosté, paní Vidra. Moje zlatá hajadla, blíží se krutá zima, proto jsem vám něco upletla. To vás bude pěkně řát. Tak, nebo vyzkoušíme něco jiného, třeba kabátky, kalhotky. Ne, ne, jsou to krásné. Krásné. To je nádhera. No, to je výborný nápad, ano, my vám za ně připravíme sen, jaký byste si přála. A jadla moje milá, sen pro starou bábu. No víte, měla bych sen. Žiji stále u vody a v mokru, vidět tak vysoké hory, projít se po samých vrcholcích, ale nohy už mě neslouží. Kde pak? Vidra mě zničila housle. A mě zabalila jako housenku. Pívej. Už se těším na sen, moc se těším, la la la. Jen se těš. Namalujeme sen, hory, sluníčko, Vidra bude spokojená, hotovo. Uvedeme do varu a za stálého míchání. Marmeláda očká. Honem. My ten sen přemalujeme. Přemalujeme? A pryč.
musíme vyrobit sen. A obrázek se změní v sen. Pozor, začínáme. Vydře ho dáme, tak. Já jí ho předám. A pozdravuj. To bude sen a ten konec. To byl krásný sen, ale proč mě výlet překazila ta bouřka, to tedy vážně nevím.